V dnešním videu vám ukážu, jak vypadá můj Python a AI kurz z pohledu studenta, co se v něm naučíte a v čem se vlastně liší od ostatních placených programovacích kurzů. Moje jméno je Lucie, jsem průvodkyně světem programování pro začátečníky a řekla bych, že umím pro Python nadchnout i ty, co si mysleli, že na to nemají buňky. Točím videa na YouTube a také píšu články v rámci svého newsletteru, který můžete zcela zdarma odebírat. Ale nyní se podíváme rovnou do mojí platformy Dokážeš programovat. Takže pokud se stanete studenty mého Python a AI kurzu, tak dostanete přístup do této platformy, která se skládá především z videí, které jsem natočila. Plus obsahuje spoustu programovacích úkolů a také kvízů. První věc, v čem se liší tento můj kurz, je v tom, že probíhá formou obrácené výuky. To znamená, že vy se prvně naučíte teorii pomocí videí a pomocí úkolů, která tyto videa obsahují, a na tyto videolekce pak navazují praktické workshopy. Tyto videolekce se skládají z 6 modulů, přičemž každý modul je zaměřen na určité téma. Začne se přípravou, protože je důležité, abyste z začátku měli nějaké základní informace o tom, co je třeba algoritmus, abyste měli nainstalovan Python, Visual Studio Code, abyste věděli, co je příkazová řádka a jak se používá. Na tento přípravný modul pak navazuje modul na základy Pythonu, přičemž každé téma je pomocí videa důkladně rozebráno a každé video obsahuje 4 úkoly, díky kterým se naučíte programy nejen psát, ale také jim rozumět. Pod videem pak velmi často ještě najdete otázky, na které si můžete zodpovědět, a potom ještě další odkazy. V rámci tohoto modulu se naučíte vše přes základních datových typů, proměnných podmínek, cyklu až k funkcím a množinám. Na tento modul o základech Pythonu potom navazuje další modul o Pythonu, v rámci kterého už se probírají trošku pokročilejší koncepty, které se můžou například týkat ternárního operátoru, práci se soubory, výjimky a základy dědičnosti. Přičemž v tomto modulu se naučíte používat Jupyter notebooky. Následně vás potom čeká modul takový trošku oddechový, v rámci kterého se podrobněji dozvíte více informací o debugování, psaní čistého kódu, testování softwaru a o agilním vývoji. Následně vás čeká 4. modul a tady bych řekla, že je další věc, v rámci které se liší můj kurz oproti ostatním programovacím kurzům. Totiž v rámci tady tohle modulu společně vytvoříme takový větší projekt, v rámci kterého naprogramujeme AI chatbota s využitím OpenAI API. Aby jsme toho dosáhli, tak ještě získáte další znalosti, které se týkají databází, SQL, základy API, základy toho, jak má vůbec vypadat ta struktura celého toho vašeho projektu, že zde se vyskytuje nějaký soubor requirements, gitignore, readme soubor a podobně. Jinak řečeno, v rámci tohoto modulu propojíte všechny znalosti a dovednosti, které jste dříve získali. Na tento modul potom navazuje modul 5., který se týká vytvoření vašeho vlastního projektu, v rámci kterého dostanete třeba tipy na to, jaké projekty byste mohli vytvořit. Ještě zde doprobereme jednu důležitou věc, což je Git, a také vám dám tipy, jak postupovat při zpracování toho vašeho projektu. Jak si můžete ten váš projekt navrhnout, jaké nástroje k tomu můžete využít a podobně. A samozřejmě důležitý je i modul poslední, který se potom týká kariérní přípravy. Tak tohle by byly podrobně, jak vypadají jednotlivé moduly, jenže jak už jsem zmínila, součástí toho kurzu jsou i workshopy, konkrétně 42 hodin workshopu, přičemž to probíhá tak, že já vám vždycky řeknu, jaké znalosti byste do daného workshopu měli mít. A daný workshop je rozdělený většinou na 2 části, na společnou část a na skupinovou část. V rámci společných částí děláme aktivity, jako je například Kahoot quiz, nebo si sdílíme různé AI nástroje, protože to je součástí taky tohoto kurzu, abyste se naučili využívat nástroje s umělou inteligencí, a to nejen na programování nebo na studium, ale v rámci každodenního života. V rámci skupinových aktivit to se mění podle toho, jaké budete mít znalosti, ale
ale hodně se studenti věnovali tomu, že vylepšovali programy, které napsali v rámci těch videolekcí, v rámci těch úkolů, tak si je navzájem hodnotili a snažili se je vylepšovat. A později jsme dělali například úkoly v rámci Code Wars nebo Advent of Code a nyní studenti pracují na takových skupinových projektech, v rámci kterých pomocí skrepování stahují texty z webových stránek. A řekla bych, že tímto se také liší ten můj kurz od ostatních kurzů, že já hodně kladu důraz na skupinové aktivity, protože si myslím, že je důležité, abyste uměli pracovat v rámci týmu, abyste uměli komunikovat, rozdělit si práci, sdílet informace a vzájemně se učit, protože tohle se v IT běžně dělá. A nejen to v rámci kurzu máte potom přístup na Discord, kde se samozřejmě můžete na cokoliv zeptat, komunikovat s ostatními studenty. A tato místnost je součástí větší komunity nebo většího klubu Junior Guru od Honzy Javorka, kde se můžete setkat i se studenty jiných kurzů nebo prostě s lidmi i s dalšími, kteří se učí programovat a chtějí se dostat do IT. Můžete tam třeba získat zpětnou vazbu na životopis a podobně. A součástí kurzu je potom i AI asistent, který vám může pomoci, když si nevíte rady v rámci úkolu nebo se chcete na něco zeptat, chcete dovysvětlit nějaký koncept. Podrobné instrukce, jak se na kurz můžete přihlásit nebo jak můžete získat dotaci v rámci programu SEM v kurzu, tak všechno najdete potom v popisku videa, vám dám odkaz. Jen jedno upozornění, kurz začíná, respektive ten třetí běh začíná 25. února, a o dotaci tedy lze zažádat zhruba do 24. 25. ledna, protože tam je 30 dní na schválení. A pokud o kurz zájem nemáte, nic se neděje, ale určitě nezapomeňte odebírat můj newsletter, ve kterém vás informuji o všem, co dělám, co chystám, ve kterém teďka momentálně píšu například recenze na AI školení nebo nějaké zajímavé tipy na nástroje a i o tom, co chystám, jak se mám a tak dále. No a to je ode mě dneska všechno. Mějte se krásně a já se na vás budu těšit u dalšího videa.